Tak vás tady vítám, dámy a pánové, a jdeme pomalinku zase bourat. Co jiného bychom taky dokázali, že? Bourat a stavět, nejdřív musíme udělat zásoby. Tady to trošku proberem. No tak, rozbij se. Kdyby tam šli udělat větší ty zásobníky, korně, abych nemusel toto. Budeme tady stavět. Budeme. No tak, já chci něco postavit. Já tady až. No, rovina. Doufám, že to mají rovinu, mají. Běžíš tam taky. Jak to mám vylíst, ty vole. No, 7 jich mám, to nemám moc. Říkám, že nemám moc, ne. Tak jo, zas tam. No tak mazej. No ještě kousek. Jo, to moc. Ty vole, tam ještě tak, no to říkám, ještě jedna.
Hurá. Aha, už jsem plný. Ne, železo ještě ne. Železo už je taky plný. Já nemůžu navrh. Jako to nemůžu navrh. A jo. Máme tady něco na postavení, aby jsme se toho zbavili. No tak. Ach jo, taky to musí padat vždycky pryč. Babo, k tebe půjdu, až tady to dodělám.
to je? Ty vole, tady je kamení. No, puste mě tam. No lidi, je tady toho moc, ale... Člověk neví, co má stavět, ne? To vůbec. To piplo. To je tady to. Ach ježiš, už zas. Ať máme plný vat. Nebudu říkat pitoloby. A už tam nevyleze. Aha, tady je metal. A tak, já to chci vyčistit aspoň teď. Tam zůstal ještě.
Ach jo. Něco tady je. Dopis. Tady máme tab. Počkej, co to tam bylo? Bugrades. Ne. Pět. Kolik máme hvězdiček? Dáme to kladivo. Bude se randa, dáme kladivo. Nebo toto. A dáme kladivo, jestli na to budeme mít. Nemáme, sranda. No tak, rozvíjíme. Mám plno. Ach jo. No, taky. Kamení, zase jenom kamení. Cihličky.
Tak co nám tady zbývá? Sami pičoviny. No jo. Kurňa. Co to tam bylo, plechy? Tohle jsem normálně přehlídl. Ach jo. Tak jedem. Pampalíny. Ale tam se ještě schovával jeden. Ty jsi tady byl schovaný. Teď musím přijít na to, co jsem postavit, nebo jak to jsem postavit. Jestli jsem něco se dal teda postavit. Tak, a jak se tady staví? Konstrukty byl pivo. No. Ach jo, jak se staví? Jo, díváme se tady, uvidíme. A co mě bude tank? Street, ulice, no. Tak nic, jak si to. Ale třeba tam ta cedula nám řekne, to je Babi Jagi. Já, construction. F-ko. Kaž? Start building, no. Dáme něco jednoduchého. Aha, já tam musím vyčistit ten bulldog.
Zkusíme s ním zajet tam někam dozadu, co zbourá. Tak tam hoď dvojku. A tam dál nic není. No počkej, proč mě pustíte tam? No, jsem nechtěl. A co když dám remove building core? Nevím. Buble, to je dobré. Aha. No doufám, že jich mám dost. Plán B, ty už došli, tak co bude s cíl? No těch taky moc nemám. To říkám, nemám. Ty vole, to vyšlo tak. Doufám, že mě jde do materiálu zase. Ty vole, cihly nemám.
To je zase tady. No tak to vypadá, že jsme neskončili. Ještě tady. Hop. Náměstečko je hotovo. No tak jsme to vyčistili a postavili. Zatím čák bylo šlanci. Potom budeme pokračovat tady v té katedrále, nebo tady v té střeše. A nebo vzadu v tím spodním parku. I když tady máme na čištění ještě dost. Tak zatím čák bylo šlanci. Pokud se vám stavění líbí a bourání, dejte odběr nebo like.